milí přátelé, ještě jednou vás tady moc vítám. Moc děkuji za to, že tady jsme. Jsem přinesla takovou velkou tašku. Je na ní Ganesha. Věřím, že je to dobré znamení. A když náhodou budete na konci se chtít připojit, jako eventuálně, my to máme jako na dvou frontách. Dcera, moje divoká, tam u CDček, tak ta tam dostala klobouk. Tak eventuálně, když se budete chtít zapojit, tak budeme moc šťastní. Děkujeme. Taky můžete podle toho, jak se vám samozřejmě večer bude líbit, úplně svobodně. A já už se moc těším na to, že tady v té síle Staré Prahy tady dnes můžeme přivítat jak již moudré, zralé duše, tak ty, které nám zatím naslouchají a na svět za chvíli přijdou, teda jejich čas. A tak mi dovolte, abych přivítala dnešní hosty Veroniku Výbekovou a Petra Janekřina. Pojďte dál, přátelé. Veronika, jak si všimnete, je krásně v požehnaném stavu, proto tady stále žertuji v těch počtech. Ale zatím máme miminko ještě čas, i když... Když to upadá. Poprosím, najte místo. Já můžu... Ještě taky poprosím Danielko, byla by si tak hodná, aby... Děkuju. Dani, ty jsi kouzelná. Přátelé moji milí, tak Petra Jana už jste poznali, jak tancuje. Tady vlastně to divadlo nabízí takový šokující prostor, je to léčba šokem. To se povedlo. Ano. A jak jsem slyšela, bylo to tak výživný, že od zítřka budete chodit tancovat. Ano. Tak to se ano. Od zítřka ne, se vrátím. Podle tam pracovně se vrátím. Za týden. Tak dobře, tak to jsme samozřejmě zvědaví, Petře, kam odlétáte pracovně? Na jich Španělsko. Já si musím říct, já jsem to viděla. A musím říct, že bych se jako s chutí hned připojila a letěla s vámi. Vlastně do toho Španělska letíte a budete se tam právě věnovat tomu vašemu mentorování, koučování, navigování těch, kteří vám důvěřují a odlétají s vámi. Co vlastně lidem můžete, nechci říct si nabídnout, to zní zvláštně, ale v čem jim můžete pomoci? Já totiž musím říct, že jsem nesmírně vděčná za to, že teď přichází takové období krásných mužů, teď je takové období krásných mužů, kteří jak si našli tu sílu, což si myslím, že není tak a nebylo tak úplně běžné, kteří začali vlastně vést a pomáhat druhým lidem a obzvlášť muži mužům, což mě tedy úplně fascinuje, že my ženy jsme takové hodně sdílné a pro nás je to přeci jenom přirozenější. Zatímco mám pocit, že pro muže je to trošku složitější cesta. No tak teď jsem vám dala asi tak 2000 otázek a kdybyste byl tak hodný na všechno odpovědět. Já jsem v pohodě, mě letadlo letí zítra v 9.40, v 7.40 stačí mi být na letiště, takže pokud máte všechny čas, tak jsem připraven, určitě. Ne, děkuju za tu otázku. Já jsem říkal tam svému kamarádovi, který je v letišti, že mám ty takové intenzivní období pracovní. Doma to máme rozdělené, ten, máme to pojmenované jako válečné období, to souvisí s tím, mužství mimochodem. Já jsem o tom mluvil včera na Evolutionu, kde jsem měl přednášku pro webo 500 žen hlavně, ale byli tam i muži. To téma bylo, jak porozumět mužům, protože, což je častá otázka žen, že jak mám tomu mému porozumět. Muži často říkají, já už ji ani rozumět nechci, to se nedá. A to jsou takové ty příliš jednoduché kliše, které se ve společnosti zaběhla ve skutečnosti. Vlastně je to o tom, že my muži máme v sobě spoustu zákoutí, do kterých kolikrát ani sami sebe nechceme pustit. A my se, nebo takhle výraz, mě se povedlo, to je hodně špatné pojmenování. Byl jsem životem nasměrován a asi se mi tady pak povedlo pochopit,
co je ta moje cesta, že ta cesta vlastně sám k sobě, cesta k vlastní duši a poznání toho, co vlastně v nás je, tak je ta jediná možná cesta, jak vlastně naopak zase pak jít ven a venku něco dělat a tím druhým pomáhat. Znamená návrat vlastně k sobě, nebo přes ten návrat k sobě je možné potom tady něco konat venku. A já jsem si samozřejmě procházel ve svém životě různými životními situacemi, krizemi, které jsem často nepochopil, tak přišly ještě větší krize. A to dnešní téma, které tady bylo v tom představení, které mimochodem bylo úžasné a jste oba dva úžasný. Jako musím říct, že ta krása, která z vás jde, ta láska a jak zpíváte a prostě nádhera, tak já jsem si vlastně uvědomil, vlastně to je jedno moje velké téma, které mě vlastně pomohlo se dostat vlastně tam, kde jsem, protože myslím si, tak jako většina z nás, tak jsem se celý svůj život bál smrti a různými okolnostmi, na které tady není čas a prostor, jsem se dostal do stavu, kdy jsem byl vlastně v nějaké podobě konfrontován se smrtí, respektive já jsem si prožil už někde kolem 30 klinickou smrt a pak ještě v jiné podobě a to všechno nějak jako pomohlo tomu, že jsem vlastně pochopil, že se něčeho bát a to byl pro mě skutečný odraz ode dna a pak jsem měl možnost poznat moji dávnou ženu, jednu z dávných dob, se kterou jsme se opět potkali a vlastně... Věřím, že to je autentické, že to je pravdivé, já to tak vnímám, ale chci se dát dobrat k tomu, proč to vládí. To je ten problém, mě pustíte ke slovu a strašně těžko zastavit, ne, v pohodě, já to myšlenku udržím. Mám problém, spíš mám problém, abych nebyl strašně tak dlouhý, jako to vždycky po mně chtějí, řekněte něco za 40 minut. Já... Tolik? Ne, to ne, prosím. Dobře. Hezky si píší mě v pár větičkách. Jo, jak se to dělá? Tak jak to děláte? S tou láskou. Dobře, ne, zkrátím to. Prostě jednoduše dostal jsem se nějak k tématům velmi dáno, abych se zabýval kromě biznisových témat, které jsem si prožil vlastně v biznise 20 let a myslím si, že prožil jsem si hodně úspěchů a taky hodně úspěchů a pádů. Tak právě přes to poznání sám sebe a to, že vlastně se těmito tématy muži zabývají a že potřebují někoho možná, kdo je tím prostě provede, kdo před tím se nebudou bát a kdo možná nebude, nechci, aby to znělo špatně, kdo nebude možná tolik ezoterický a duchovní, ale kdo jim bude, kdo bude vypadat minimálně, že je víc tady a teď. A to je vlastně to, co já dneska dělám v té oblasti mužství, minulý týden právě, abych to tak přiblížil v době tady a teď, tak minulý týden jsem měl právě krásné setkání v úterý s muži, se skupinou mužů, kteří našli odvahu, což mimochodem je ta významná věta pro muže i tady v sále, pánové, najít tu odvahu podívat se do sebe. My totiž jsme strašně hrdinové, hlavně na venek, ale ta odvaha najít tu odvahu a jít se konfrontovat sám se sebou a přijít mezi chlapy, kde dokonce můžu být upřímně autentický a když mám nějaké emoce, tak je tam můžu pustit, tak to je to podle mě největší hrdinství, který můžeme udělat a tam jsem strávil nádherný den, ze kterého jsem určitě čerpal právě včera na Evolutionu, protože mi přijde strašně důležité, aby i vlastně ženy pochopily, co muži cítí a že často ty muži jsou úplně jiný ve skutečnosti než navenek. Já myslím, že vy ženy to samozřejmě víte, akorát je možná pro vás těžké se v tom orientovat a jedno z těch mých poselství je právě vám třeba i v tom pomáhat, abyste se v nás víc orientovali. Abych to dobře pochopila, pracujete s muži nebo se ženami? Nebo začínáte u mužů a teď už? Já bych řekl tak, že jsem vlastně takový jako propojovatel, spojovatel. Možná ještě úplně jinak, já jsem vlastně tlumočník. Já tlumočím vlastně ženské části, jak my muži to cítíme, jací jsme, a mužím pak vysvětluji zase naopak, jak fungují ženy. Já se dokonce díky vlastně Veronice
Myslím si, že jsem jedním z velkých expertů na ženský cyklus v Čechách. Samozřejmě zažívám to. Důležité je, Petře, zachovat si u toho své mužství. Dělám pro to maximum. Je to někdy velmi náročné, když máte doma ženu, její dvě dcery. Cyklickou ženu. Cyklickou ženu, dvě cyklické dcery. Už myslím, že Fimka ještě taky cyklická, ještě je cyklická, kočku. A ještě vlastně dceru, která nám jezdí na návštěvu, takže je to někdy náročné. Ale dělám pro to maximum. Jste tady tak krásně vlastně zmínila, zároveň jste zapul do tématu, o kterém jsme tady hovořili, že jste potkal Verunku a tím vlastně se tak krásně naplnilo to vaše mužství. A naznačil jste tady, že to není první setkání v tomto životě vás dvou, že jste se možná znali už kdysi dávno. Nahlédli jste? Byli jste za nějakou jinou Barringtonovou jako v divadelním příběhu, nebo jste sami nahlédli? No, sami jsme nahlédli. Dělo se to, a v mém případě se to vlastně odehrálo hned, to je takový ta opravdu láska na první pohled. Protože jsem pracovala v jedné firmě a Petr tam přišel jako můj budoucí šéf. A byl bych představit. Taková ta klasická láska, šéf. To bylo metr od dveří. Nebylo to takové. Je vidět, že je to s vámi zcela v pořádku. Ne, bylo to, vlastně když mi byl Petr představen, tak vlastně v momentě, kdy já jsem se podívala do očí, jak já jsem věděla, tak se najednou jako všechno zmizelo a bylo to nějaké jako hluboké propojení a tak se ty věci nějak jako občas se to objevilo v různých příležitostech. Asi nejčastěji se tyhle věci objevují při malování. A tak tam jsme měli takový jako, jsme taká flashbacky do minulých životů. Tak to bylo hodně zajímavé. Ne? Takže technická. Petr poví svůj příběh. Já bych to jenom chtěl doplnit právě, že já jsem chtěl říct, že to, ne že ten, tak jak to popisuje Veronika, tak to určitě tak bylo, ale já jsem reagoval Gabino na vás, že to nebylo ten klasický příběh šéf a podřízená, protože tak to právě nebylo. Protože něco podobného jsem v minulosti zažil, tak a potvrdím to, co vlastně bylo řečeno, že ten náš první kontakt byl neuvěřitelný, ten oční prostě. Já jsem tam přišel, kde jsem netušil, kdo tam bude, to tam bude mě čekat, otevřel jsem dveře a teď tam stála žena a já jsem si podíval do očí a prostě tam to proběhlo. A první moment, který já jsem měl, byla panika. Protože jsem věděl, že bude moje podřízená. Současně jsem si řešil ještě nějaké své osobní věci, tak abych to zkrátil, abych tady si toho nepovídal ten příběh. Takže spolu jsme na kávu šli, až když, protože já jsem tady měl velmi krásný. Až když byla Dominika těhotná. Krátce předtím. Ne. Já jsem tady měl působil velmi krátce, asi 3 měsíce. Odešel jsem, pak jsme tady byli na kávě, pak další 3 měsíce nic. Mezitím jsem dělala několik SMSek jsem dostal, že si už zajdeme teda na oběd nebo na kávu a pak to měl poměrně někdy spát, teda. Takže takhle. Takže nebyl jsem jiný šéf, když jsme spolu začali. To jsem chtěl dodat. To předpokládám, že bylo pro vás velmi důležité, jako k nastínění celé té situace vašeho ženství a vašeho mužství. Chtěl jsem to uvést napravdu. Ano, já tomu rozumím. Já taky zároveň se tak trošičku přidám, že to, o čem hovoří Veronika, my ženy prostě víme. Já jsem to prožila takhle podobně, ovšem z té druhé strany, tam bylo dlouho temno. Já jsem uviděla svého muže, takhle jsem přišla v tom 89. do činoherního klubu na Silvestra, šla jsem tam se svým partnerem, on tam byl se svou partnerkou, herečkou, a já jsem ho uviděla na těch schodech a mě proběhlo. Tady sedí můj manžel. A teď co budu dělat s tím, co se mnou přichází? A jak mu to vysvětlit, když mě vůbec nezná?
Nicméně on jako tohle to vůbec neměl, že to bylo vzájemné, je to trošku, on jako měl to delší. Trvalo to díl, ale jako dobrý. A jako já jsem samozřejmě hrozně vděčná za to, že to sdílíte, protože věřím tomu, že to takhle prožívá mnoho lidí. A vlastně se toho mnohdy může zaleknout a utéct od toho zásadního setkání se svým duchovním partnerem. Je to tak, určitě. Ano, ty myšlenky, ty otázky přesně jako teď najednou, co budu vlastně dělat, když ten můj život do teďka nějak plynul. Já jsem si myslel nebo myslela, že plynul hezky, teď najednou mi to jako, najednou mi to rozhodí, že jo. A může to být duchovní partnera, nebo to mohou být i nějaké jiné situace, které v životě nastávají, kdy najednou jsme vlastně konfrontováni s tím, že sakra, já vlastně tady dostávám jako jasnou informaci, že je něco špatně, respektive něco má být jinak. A je jenom na nás, jak s tím naložíme a co s tím budeme dělat. A to už tehdy, když jste potkal Venku, jste byl cyklický muž, že jste, já si tady tak hraji se slovy, omlouvám se, ale spíš, jestli jste byl tak otevřený, že jste tyhle ty skutečnosti už vnímal, nebo to vlastně přišlo až spolu s žitím s Veronikou? Já si myslím, že už, možná mě oprav, ale já mám pocit, že už jsem to vnímal předtím. Mám asi možná tím, že jsem i znamení ryba a mám určité emoce nebo schopnosti se nacítit a vnímat jak svou ženskou složku, tak i svou mužskou část, tak si myslím, že jsem tomu byl otevřený. Respektive možná jsem si v té době dovoloval být tomu otevřený a že vlastně tomu hodně Veronika pomohla. Já mám pocit, že on se tak jenom jako rozpomínal, že to v něm bylo a že vlastně my hodně spolu komunikujeme a je to pro nás strašně moc důležitý. Je znát, když já nebo on máme hodně práce a teď už po několika dnech zjišťujeme, že se tak jako odpojujeme od sebe, tak se potřebujeme zase zpátky naladit a je to právě skrz fyzický kontakt, dotýkání a hlavně hodně mluvení. Takže pro mě, si myslím, že nebylo pro ně až tak těžký všechny tyhle ty jako ženské věci. Když to máte hodně toho dotýkání, tak no, vlastně bylo to příjemné. A teda asi můžu jsem jako práskla, že Petr měl nějakou dobu v takový jako se s tím teprve teď učím, jo, ale v takový ty hezký jako ženský energii a teď se dostává do té mužské energie. A někdy je to takový náročný pro mě, protože ono opravdu jako vyjíždí do toho válečního tažení a já teď musím být tou, jako, tou ženou, která čeká na toho svého krále, který se z toho boje vrátí zpátky. Musím být to trpělivou, takže se s tím teď jako učím trošku pracovat. Takže to zase práská něco na sebe. Tady vlastně jenom dokončíme tu myšlenku, se kterou jsme začali, když jsem vlastně hovořil o tom, že jsem na tom válečném tažení. A mě nějak napadlo, že to je nějaká zpráva, kterou bych vlastně tady měl jako mužům dát, a případně ženám pro právě pochopení mužů, že pro mě to válečné tažení je teď období, kdy opravdu několik týdnů intenzivně se věnuji práci, kdy vlastně jdu z přednášky, seminář, přípravy, teďka od let zítra, tam vlastně fokus na skupinu lidí, kteří, jak jste říkala Karmina, mají vlastně důvěru v to, že je budu provázet na nějaké cestě sebepoznání, jak vlastně sebe samotný, tak i vlastně i biznesových věcí, protože to jsou lidi, kteří mají své podnikání a jdou tam proto, že chtějí získat ten nadhled. A to samozřejmě chce nějaký fokus ode mě a jsem určitým způsobem vlastně tak jako lehce odpojen. A to je něco, co ale je pro muže běžné. Vlastně muži, když skutečně jako jsme zafokusovaní, zaměření na nějaký projekt nebo něco podobného, tak vlastně pro nás to přepnutí se na to, že jsme ten milující muž, je strašně náročné. To je pro nás velmi energeticky vysilující. A samozřejmě ženy to často tak jako hezky pokoušejí, když ten muž třeba nebo u nás, to je, že na zemi v pracovně, teď tam prostě si to připravují všechno. Veronika mi tam přijde jako s tou krásnou ženskou láskou a chtěla by to ode mě zpátky, chtěla by obejmout a
Ví, že vy nás pustíte i do ložnice. Takový otevřený, ne, to jste v pracovně. My jsme v pracovně a z té pracovně právě vždycky jako potřebuje, aby Veronika rychle odešla, protože... Takhle, ono důležitý podotknu, že vy spolu nejste dlouho. Že váš vztah je poměrně čerstvý, že vy se možná ještě nacházíte v takovém tom boomu omámení. My už jsme spolu 3 roky, to už no, máme to. Podle vědců je to 1 až 2 roky zamilovanost. Já myslím, že to je hezká jako otázka, nebo hezké téma, jestli vlastně je to ta zamilovanost na začátku nebo ne. Já vlastně mám pocit, že ne. Jo, když si řekneme třeba za 10 let určitě. Nebudu říkat ten dovětek, co mi napadlo. 25. Dobře, 25. 25. Jste úžasná. Tak on taky. Určitě, určitě. Já věřím, že ty už to taky dal. Já vám taky věřím, když se na vás dívám a vzhledem k tomu, jak to u vás doma v pracovně chodí. Myslím, že to dáme. Vy jste tady tak krásně pozdílali to vaše vzájemné partnerství, tak já přizvu Patrika, abych tady nebyla samožena. A abychom tady také se jaksi vyrovnali s tím ženským a mužským. Musím říci, že pro mě to takové velké téma vlastně té harmonie ženské a mužské stránky uvnitř nás. Velmi si uvědomuji, že ty ženy, které se rozhodnou něco vést, něco řídit, musí být velmi citlivé na to, aby zůstávaly ženami, nepřevyšoval muž a doma se pak muž nehádal s dalším mužem. A já si tak, myslím si, moudře vybírám partnery, nejenom, teda doma mám jednoho, a na jevišti mám další krásné partnery, kteří právě taky tak balancujou s tou ženskou a mužskou stránkou, když se tak podíváte na Patrika, krásně balancují. A tyto balancující muži mezi ženou a mužem, dokáží pak tím, čemu se věnují, předávat lidem to, co potřebují. Jo? Souhlasím. Tak jsem se hledal.
Mužsko-ženská píseň, těch energií, které se tam krásně promíchají, a skončilo to mužem. Veroniko, ty máš vlastně témata pro veřejnost. Jednak témata, která se věnují ženám, ty už to tady nastínila, cykličnosti žen, a tím druhým silným tématem jsou právě děti. Tak začneme ženami. Dobře. Kdy to na tebe přišlo, že jsi se rozhodla být tak otevřená a hovořit o poměrně intimním tématu, o kterém není zvyklo, aby se veřejně hovořilo? No, to je zajímavá otázka, protože nedokážu ti říct úplně ten začátek. Já myslím, že co se týká ženskosti a ženských témat, tak to mě provází asi hodně dlouho. Akorát, že jsem si to úplně neuvědomovala. Asi nejintenzivnější je to opravdu až teď s Petrem. Ale vlastně to téma je už vlastně od té doby, co se mi narodila první dcera, což už je 16 a půl roku. Takže vlastně od té doby, co jsem byla těhotná, tak jsem si to začala uvědomovat. A samozřejmě s tím tématem, s narozením dcery, což teď zpětně vnímám jako obrovský přechodový rituál pro mě, tak se otevřelo strašně moc věcí. Ale bohužel v té době já jsem to hodně zavírala. Takže já mám stále ještě v sobě šuplíky, které postupně jako vysypávám, třídím, odpouštím hlavně sama sobě. A vlastně dávám to světlo, aby mohly odejít a už nebyly mojí součástí. Jsou to věci, které mám na shromáždění už vlastně od mého narození. A jsou tam věci, které jsou hodně dávné a hodně hluboké. Takže vlastně, když jsem vlastně říkala, že máme s Petrem nějaký spolu jako flashbacky z minulých životů, tak jedno z těch témat je i to ženství. Takže já nějak jako vím, že jsem to vždycky dělala. Že to bylo vždycky moje téma. A že teď vlastně se učím na to zase zpátky navázat a znova to propouzet, otevírat. To by bylo, Petře, že to musíš něco dodat. Zvláštně chci dodat něco o ženskosti a cykličnosti, ale už jsme u toho nahlédnutí k nám domů. Tak asi myslím, že musím zmínit takovou zajímavou situaci, která mě jako muže překvapila. Nebíš teda pomět. Bojí se. Byl to moment, kdy my jsme byli vlastně spolu
trvá tak půl roku, tři čtvrtě roku. A já vlastně jsem se tak jako zamýšlel nad tím, že vlastně u Veroniky nějak úplně nejsem schopen rozpoznat jak cyklus. Protože vždycky jsem měl se ženami tu zkušenost, že nějak to bylo vidět, nemyslím teď fyzicky, ale myslím samozřejmě v nějakých emocích, náladách a tak dále. Ale já jsem to vždycky vnímal. Já jsem tady ty věci, mě přišly jako přirozenou součástí, jako pro muže, že je dobré to vnímat, jednak pro vlastní ochranu sám sebe, abych nepřišel někde k nohy na ramena, ano, přesně tak, případně tedy, když to mělo takový průběh u ženy. A byli jsme vlastně spolu s Veronikou tam půl roku, tři čtvrtě roku a mně přišlo vlastně zvláštní, skoro jsem říkal, že si vlastně vůbec menstruuje, protože vlastně jsem vůbec neměl možnost zaregistrovat vlastně jakékoliv změny na jejím chování, vlastně furt byla jako v pohodě. A ten, kdo z toho byl v nepohodě, paradoxně jsem byl já, protože jsem si říkal, co se děje. A jednou jsme to téma nějak otevřeli, ty si pamatuješ, stáli jsme v kuchyni. A já jsem taky hodně otevřený, protože přijde nějakou moji další přednášku, tak vám řeknu všechno. Já si říkám, teď zase něco chcete, já nevím, co tady. Protože si myslím, že ono jako není vlastně něco tady. Jsem, nemám se za co stydět. A že jsme v kuchyni. Jsme v kuchyni a v té kuchyni jsem vlastně nějakou takovou jako otázku jako položil. Což mimochodem si myslím, že jako být vlastně otevřený a řekněme šetrně se vlastně bavit o věcech, které možná jako jsou právě někde v těch šuplíkách, když si říkáte, co to s tím budím udělat, myslím, že je hodně důležité se jako naučit a myslím, že v tom vztahu, prostě v tomto vztahu patří. Tak jsem se na to zeptal a pamatuješ si, co jsem mi řekl, nebo jak si reagoval? Zeptal, jako vlastně, proč to jako nevnímám, nebo proč to jako nějak nedovolí, nepustí. No, protože já jsem si to nedovolovala. Mně to ani jako by nebylo dovolováno, protože vlastně všichni muži, včetně mého bývalého manžela, vlastně byli jako konsternováni mými emocemi. A to si myslím, že nejsem úplně jako nějakých velkých jíkyve. Ale vlastně, že mi to nebylo dovolováno být tou cyklickou ženou. Takže když vlastně Petr to po mně chtěl, bych byla autentická, tak jsem se v šoku byla já. Že nějaký divný. Co mám dělat jako scény, nebo mám tady házet talířema, nebo jako co mám dělat. Jako. A takže vlastně pomalu teprve jsem si dovolovala otevřít ten šuplík a začít vyhazovat tu hodnou holku a tu holku, která prostě skrývá své emoce. Já jsem moc rád, že jako jsme toto vykomunikovali a že a věřím, že to vlastně pomohlo a pomáhá to vlastně tady vlastně práci, kterou dělá s ženami téma ženského cyklu. Já musím říct jenom takový dovětek, se pánu, aby to nebylo moc romanticky. Tak občas samozřejmě ta realita potom v tom životě je taková, že nejvíc je třeba pro nás pomůže asi náročně zpracovat, aspoň nevím, jak to máte vy, pánové doma, ale pro mě vždycky nejvíc náročně zpracovat přechod mezi menstruační a dynamickou fází, protože vlastně žena, která vypadá velmi v sobě a potřebuje chránit a potřebuje se k vám přitisknout, tak během několika dní z ní máte dračici, které prostě nestíháte. A to třeba pro mě jako vždycky bylo, dneska musím s tím mohlím pracovat, tak bylo jako to vlastně nejnáročnější v našem vztahu, to pochopení vlastně, že skutečně vy můžete tak významně vlastně měnit jako své emoce a ta životní energie vlastně úplně jiná. A jsem třeba strašně rád, že tu zkušenost ale mám, protože vlastně pak to mě i pomáhá v mojí práci, protože já i ve firmách, když mám, že ve firmách jsou hlavně chlapy v těch řídících pozicích, tak jim tam vysvětluju, že jako ženy, které mají v tom týmu, takže nebudou podávat lineární výkony, prostě každý týden stejné, ale kdyby dovolili ženám jít ženami, tak by paradoxně v konečném výsledku mohli mít mnohem lepší funkční firmu, kdyby nechali ten prostor, aby ty ženy projevily vlastně ty své všechny dary, které jsou spojené s cyklem. Vlastně i Veronika dělá, že dělá přednášky ve firmách. A je zajímavé to, že nejenom, že ti muži jsou často konsternováni tím tématem, ale jsou tím tématem konsternovány i ženy v těch firmách. Takže tam někdo takhle ten téma vůbec přináší, nebo třeba chlap. No, takže
Ono to vypadá trošku jako pak nebezpečně, protože neobzvlášť ženy, které jsou na těch vyšších pozicích a jedou opravdu hodně v té mužské energii, tak oni se pak bojí, že by najednou svojí cykličností mohli jako o to přijít. A já si myslím, že to je přesně naopak, že vlastně každá ta fáze přináší neskutečný dary, když to ta žena jako využije, tak za prvé je autentická, vrátí se zase zpátky do té své ženskosti, do své jistoty, sebejistoty, sebelásky, sebehodnoty. A ty výkony potom jsou zase úplně jiný a je to mnohem přirozenější. Myslím, že pak ještě přijetný zajímavý okamžik, kdy si prohodíte ty témata těch přednášek. Kdy prostě Petr bude nabízet témata o cyklické ženě. Veronika bude přicházet do těch mužských prostor a bude vyučovat o správném mužství. Tak když se přesuneme, už jsme byli v obývacím pokoji, v pracovně, byli jsme v kuchyni a teď bychom se teda možná mohli přesunout, samozřejmě nechci úplně prozrazovat, možná do ložnice. Dobře, ne? Dobře, tak ne, nemusíme sdělovat, nicméně miminko přišlo. Miminko přišlo, no. Miminko přišlo vlastně... Přišlo očekávaně. Očekávaně. Očekávaně a no, čekali jsme na něj dva roky. No, zhruba dva roky, ale ono se tak jako objevovalo. A vždycky dalo o sobě vědět. A no, miminko je hrozně moudrý. Miminko vědělo, kdy má přijít. Vědělo, kdy budeme na to nějak ještě jinak připravený. A musím říct, že jako každý půl roku, každý rok, dobře, můžu říct, že jsme spolu poprvé tři roky, ale za ty tři roky jsme oba dva na sebe udělali obrovský kus práce. A myslím si, že ten prcek prostě chtěl už, nebo nechtěl už řešit naše problémy. No, takže přišel ten správný čas, kdy už jsme něco pořešili a já jsem ty šupíky některý vysypala. Když jsme tady u toho miminka, tak už víte, milí diváci, že jsem tady předesílala, že tady dnes ještě večer vlastně bude řeč o jedné holčičce, o jedné dívce. A já bych přizvala svou přítelkyni, kolegyni, divadelní, tanečnici chrámového indického tance Bharatanatyam rasa Bihari, která je vlastně tady jednou z nejuznávanějších v naší republice a i v Indii, aby za nám přišla. Dobrý večer. Jsme se tady takto domluvili, že jsme se domluvili i na tom, že tady naše hosty a naše hosty obdaříme tím, co umíš, tím, co ti bylo z hůry dáno a tím, jak krásně pohybem a tancem právě nosíš védy, nosíš ta božská znamení a příběhy, které očišťují a uzdravují nás diváky, kteří se na tebe díváme. Můžu se zeptat, viděli jste někdy Bharatanatyam tanec? Viděli jste někdy Bharatanatyam? Tak já poprosím Rásu, chvilku ti dám mikrofon a potom se budeš. Vážení přátelé, dobrý večer, jak říkám v Indii, namaste. Namaste znamená v skutečnosti klaním se vám, protože celá védská kultura je založená na úctě a na vnímání toho, že jsme propojeni s vesmírem, s Bohem, se všemi lidmi a nejenom lidmi, ale i ostatními živými bytostmi. A já jsem nesmírně šťastná a vděčím Gabriele za mnoho krásných příležitostí a za tuhletu nádhernou příležitost než večer se s vámi podělit nejenom o tanec, ale i o velké štěstí, které se s námi se vlastně k nám dostalo. Nevím, kolik už Gabriela nastínila nebo ne, že jsme byli požehnáni vůbec jako první rodina v Čechách, že nám bylo umožněno, abychom si adoptovali, nebo spíše lépe řečeno byli na cestě adopce
holčičky z Indie, což se ještě v Čechách nikdy v historii nestalo. A vlastně všichni nás od toho odrazovali, protože se nikomu do toho nechtělo kvůli nesmírným byrokratickým problémům a zábranám. Ale po 7 letech neúnavné práce, modliteb, přání, návštěv nejrůznějších organizací a dokonce i návštěv tedy v Indii, kde je hlavní centrální adopční agentura v Dili, tak se nám to podařilo a na den narozeniny našeho syna, kdy slavil 5. narozeniny, tak jsme dostali telefon, že mají pro nás holčičku, což bylo úplně neuvěřitelné. Takže vám všem také děkuji za vaše otevřená srdce, za vaše přání a požehnání, protože myslím, že na téhleté cestě, která je nesmírně krásná a obohacující, ale musím se přiznat strastiplná, tak potřebujeme požehnání a dobrá přání vás všech, takže vám moc krát děkuji. A co se týká Bharatanatyam, tak i když v našich končinách možná není tak úplně známý, v Indii je to vůbec nejpopulárnější a nejrozšířenější forma klasického tance. Je to vůbec prapůvod všech indických tanců a je v Indii tak oblíbený, jako u nás například balet. Takže stejně tak jako baletu se člověk musí věnovat mnoho let. A vyžaduje to tvrdou disciplínu a skutečně odevzdání sebe sama, tak stejně tak tomu je i Bharatanatyam. Já jsem se tomuto tanci začala věnovat před 21 lety. Odjela jsem do Indie, kam jsem se potom vracela a moje učitelka tance Guru Yamuna Krishnan se mi vždy věnovala 7 dní v týdnu během 3 měsíců, 6 měsíců. Jak dlouho jsem v Indii byla, tak jsem skutečně od ní získala vlastně maximum, takže díky tomu si myslím, že mě byly položeny takové velmi silné základy, na kterých se snažím neustále pracovat. Tento tanec má 2 styly. První je abstraktní a dynamická forma, která je určena k tomu, aby navodila tu správnou duchovní atmosféru pro hlubší témata, která jsou potom sdělována v další formě, která je něco jako pantomima, nebo je dokonce řečeno jako poezie v pohybu. Takže budu se držet vlastně tohoto tradičního formátu. První tanec, který uvidíte, se nazývá Kadana Kutuhalam Tilana. Slovo Tilana někteří odborníci vysvětlují, že pochází z hindského slova dil. Dil znamená srdce. A dnešní večer je o emocích, o srdci, o lásce. Takže tento tanec je také taková moje srdcovka. Je to sice abstraktní tanec, kdy tanečnice vlastně ukazuje celou škálu tanečních kroků, rytmus, rychlost, geometrii pohybu a také zazní nádherná klasická hudba. Nicméně tento tanec Kadana Kutuhalam Tilana abstraktní formou vyjadřuje duchovní radost a radost všeobecně. Ještě bych jenom chtěla dodat, Gabriela jednou řekla krásnou věc a nedávno ji sdělila i na Facebooku, že od malička hudbu vždycky vidí v pohybu. A to, když mě se dotkne nějaká hudba, tak to také takhle mám. A teď, jak tady Patrik nádherně hrál, tak jsem si vzadu zákulisí sehrála celý náš příběh adopce. Vlastně od začátku, jak to začalo a skončilo to tak, jak jedeme do Indie a lepší si přebíráme. Takže děkuju moc krát a celá tvoje hudba se mi opravdu vyjevila v pohybu. Namaste. A hindi se řekne děkuji dhanyavad. Takže děkuji vám moc krát. Já nevím, jestli můžeme nějak upravit pódium. Jako jste krásní lidi, ale bojím se, abych vás nenakopla. Zvlášť tady jednu maminku. Myslím si, že i pro vás bylo ještě, abyste mě viděli zepředu, protože... Ne, to ne, my neodcházíme. Uvidíte... No, my takhle budeme, takhle se posuneme a když budeme takhle za sloupem točit, budeme... Tak ale uvidíte jenom moje záda a ostatní části dozadu. Jak vás poprosila možná ještě teda udělat aspoň... bude také pro mě oříškem, protože jsem teda ještě nikdy netančila na pódiu, které rozděloval sloup. Protože všechny tance vlastně jsou myšleny velice geometricky, kde prostředek, centrum vlastně, jako je ve vastu šástře řečeno, je i středem tance, ale nicméně s vaším požehnáním to snad nějak zvládnu. Děkuji vám. Takže Kadana Kutuhalam Tilana. Do druhého tance.
Tak když se nás takhle odsunula, tak já ti možná rovnou poprosím i o ten tanec vlastně věnovaný Laxmí. My se potom vrátíme na svá místa. Takže druhý tanec jsem vybrala lirickou skladbu, která je jedna z mých možná nejoblíbenějších. Zde je popisována bohyně Lakšmí jako Vará Lakšmí. Možná jste někteří z vás slyšeli či četli o Lakšmí. Je to tak? Ne? Tak ve Vedách vlastně je popsáno, že Lakšmí je právě ženskou energií Boha. To znamená, že je většinou společnicí Boha a vlastně personifikací ženské energie. Myslím si, že dnešní večer právě tato píseň je velmi patřičná, neboť vzýváme požehnání Lakšmí pro její
pro její jmenovkyni Lakšmí Kumárí, což je jméno právě holčičky, kterou si adoptujeme. Zde je řečeno, že Šri Vara Lakšmí je ta, která dává požehnání. Ve svých rukách drží lotosové květy a je nádherná. Je zosobním veškeré krásy. Na krku má girlandu z lotosových květů a drahokamů, které jí darovali polobozy. Šri Lakšmí je tak krásná, že září více než miliony sluncí. A i když člověk chce neustále vidět její nádhernou podobu, tak je tak osamující, že to často není ani možné. A tak její oddaní se k ní modlí, protože ona je milovanou společnicí pána Vishnua. A je tou, od níž pocházejí veškeré emoce, jí uctívá i bohyně učenosti Sarasvatý. A ona nám žehná na cestě seberealizace. Šri Lakšmí je tak krásná, že každý její krok je nesmírně elegantní a ladný. Šri Vara Lakšmí na mou stupňu. Hey,
Kterou se nám přinesla, i za to požehnání, které tady vlastně bylo u nádhernému ženství, které tady teď Veronika zosobňuje, vlastně ukázána ta cesta, ta nádherná cesta ženy. Vnímáš, Veroniko, to své ženství teď už vlastně v takové moudrosti, kterou už máš, protože dvě děti už si na svět přivedla a teď vlastně očekáváš své děťátko, se všemi vysypanými šuplíky cítíš to své ženství jinak? Nebo jak ji vnímáš? Určitě je to úplně jiný, ale nedokázala bych říct, v žádném případě se netroufám říct, že je mám vysypaný. Protože ty témata se stále objevují, myslím, že i s miminkem se budou další témata otevírat ještě. A samozřejmě i každý partnerství. Každé setkání s někým jiným, novým, tak... Ty to říkáš jako, že... Já nemyslím jako další muže, proboha, ale vlastně každý člověk, s kterým se potkám a snažím se vždycky tu situaci nějak nevnímat, tak má pro mě nějakou zprávu. Vlastně moje děti, Petrovy děti, i Petr, tak vždycky něco ještě jako veleze. Jako, myslím, že nebudu mít vytěštěnou, ale ještě se asi tady objevím. Takže téma ženství, ano, hodně se změnilo, hodně se proměnilo. A asi největší díky je právě té cykličnosti. Protože tím, že jsem se tím začala mnohem více jako setkávat s tím tématem a vnímat ho, tak jsem vlastně začala objevovat vlastně, kdo jsem, co potřebuji, co mám ráda, co nemám ráda, co mi voní a nevoní. A stále se to učím pořád dokola. A je to nádhera. Jako najednou začít jako vnímat sebe sama úplně jinak. Protože, co se budeme povídat od dětství, od školky, od školy, nám je pořád říkáno, kdo jsme, ale říká nám to někdo jiný. Někdo jiný nám říká, jak bychom se měli chovat, jaký jsme, jestli jsme dobrý nebo nejsme dobrý. A musím říct, že jsem vlastně strašně dlouho nevěděla, kdo jsem. Strašně dlouho jsem se hledala. Potřebovala jsem vždycky od někoho nějaké ujištění a nějakou jako jistotu a chtěla jsem, aby mě někdo jako pochválil, aby mi někdo dal zpětnou vazbu, jako jestli jsem dobrá, nejsem dobrá.
To je hrozný. Takže teď se to snažím jako objevovat já sama, kdo jsem a co potřebuji. Vy takhle pomáháte objevovat i svět vašim dětem, ty, které s vámi sdílejí jednu domácnost a tak, jak jsem tady předeslala, nesete poměrně náročné téma, a to je domácí vyučování. To znamená, že vaše děti nemusí do školy? Už jo, nebo nemusel by, ale obě dcery vlastně prošly prvním stupněm domácím vzděláváním. A tím, že vlastně já jsem byla s mým bývalým manželem v procesu rozvodu, tak vlastně jsem, teď vím zpětně, že bychom to zvládli úplně v pohodě, ale tenkrát jsem si myslela, že bych nezvládla jako práci, ještě by byly holky doma. Takže nastoupili do systému. Naštěstí jsme vybrali školu, která byla jako přívětivá a vlastně se tam učí formou, jako takovou podobnou, co jsme měli doma. No a uvidíme, jak tam ten prcek. A měli jsme vlastně rok, jsme měli Petrova syna Péťu, jsme měli doma. A je to hrozně úžasný a fajn, protože se vlastně na sebe napojíme úplně jinak. A vlastně když holkám bylo těch 6 let, tak vlastně mě bylo jako líto jako nebýt s nimi. Protože já jsem děti chtěla. Vždycky jsem chtěla děti, vždycky jsem chtěla mít velkou rodinu. A tak mi vlastně nedávalo smysl je vlastně někam dát, když můžu být s nimi. Ale uvědomuji se, že ne každý tohoto možnost má. No, nejenom možnost, ale také odvahu. Odvahu také. Také tu výzvu, že vlastně se s dětmi domluví, že bude něco jako domácí vyučování, když věřím, že to děláte velmi zábavnou formou. Největší práce byla na mě, protože jako zvládnout učení to je dovolené. To je v pohodě. A to taky doma vyučoval? Já jsem vyučoval spíš venku. Aha. Hlavně, když se řekne domácí, správně je to individuální vzdělávání. Individuální vzdělávání, ale lidově domácí vzdělávání, tak si všichni pod tím něco představujeme. A my jsme do toho vlastně byli rovni hozeni tak jako poměrně rychle, intenzivně, protože vlastně syn Péťa, kterého mám na střídavou péči, tak měl nastoupit, vlastně do první třídy nastoupil. Asi po třech dnech jsme hned řešili nějaký něco, co se panu řediteli nelíbilo na škole. Výsledek byl ten, že se Péťa zaseknul do škola teda špatně, když se to těšil původně. A vlastně tak jsme se rozhodli, že řešení bude právě domácí vzdělávání. Myslím, že jsme do toho byli tak jako hození velmi rychle a původně se nám do toho asi nechtělo, protože právě máme vystřídavé péči. Nicméně zpětně myslím, že jsme to všichni perfektně zvládli. Teda předpokládám, že tam muselo dojít k souhlasu i těch dalších partnerů předchozích. Určitě. To tam samozřejmě muselo proběhnout, to proběhlo, jsem za to rád, že jsme se domluvili. A pro mě třeba ten rok, který vlastně jsme strávili společně, byl úžasný v tom, že skutečně vnímám, že se ta vazba mezi třeba mnou a synem nebo mezi námi všemi, myslím, že to samozřejmě stýká i Veroniky a jejich dcer, protože teď je s námi sdílí doma, jsem vždycky ten týden, tak ta vazba byla vlastně, nebo je mnohem hlubší, ale já chci říct jednu věc, není tě na to prostor, ale já jsem předtím měl představu právě, co všechno bude muset doma dělat. Já si myslím, že to je vlastně neuvěřitelně krásná věc, protože když si představíte, že vyučování spočívá v tom, že sednete do auta, nebo když jste v Praze, tak jste v Praze, procházíte Prahu, ukazujete si, to je pražské, to je Národní divadlo, tady tělo cvikáha, tak tady je dětský říče, tak pojď si tam zaběhat a zabudnu si s dětma a tak dále, tak vlastně jenom zjistíte, že jenom my dospělí si to v hlavě jako strašně komplikujeme a přenášíme do toho vlastně to, že jsme sami prošli nějakým systémem školním a myslíme si, že naše role je to vlastně přenést do toho domácího prostředí a já jsem většinou, když jsem vlastně díky Veronice pochopil, že to je jinak, protože já jsem vždycky cítil, že ten klasický školní systém, protože mě nebylo dobře,
prostě nemůže být v tom klasickém, v tom starém, se dobře nikomu. Jsem rád, že se nám to povedlo. Nicméně proto, že už tedy Peťa teď šel, nebo je v druhé třídě, a jsme usoudili, že potřebuje víc impulzů, které už jsme nebyli schopni dát z důvodu nějakých pracovních a tak dále, tak teď vlastně měsíc celý ve škole a jsem rád, že má školu, kde to funguje, kde to... To vlastně nám ukazuje, že to může být i přívětivé pro děti, což je dobrá zpráva, třeba i pro ty z vás, kteří nechcete nebo nemůžete právě mít děti doma na domácí vzdělávání, tak určitě právě můžete z toho školy, kde to může fungovat, to je. Je to velmi složité téma, co škola, to svůj příběh, co učitel, to další příběh. S každým tím učitelem je setkání nejenom dítěte, ale samozřejmě dítěte s celou rodinou, což také není úplně snadné. Jsme v době, kdy jsme velmi naučeni, jak si otevřeně sdílet a svoje pocity a svoje potřeby. A tomu si všichni učíme, jak to vzájemně zvládnout, abychom to školu všichni, pokud, nebo tím vzděláním, nebo tím přijímaním informací prošli tak, abychom se cítili všichni tak nějak v pohodě. Já si myslím, že vlastně v momentě, kdy já jsem se uvědomila, že nejde rozdělovat školu, učení a život, že to je jedno, že vlastně dítě se vlastně učí vlastně od momentu, kdy se poprvé nadechne, tak se vlastně učí, se furt učíme, akorát, že my jsme z toho hlavě nějak zvláštně poskládali, že škola a učení začíná u někoho ve školce a u někoho ve škole v těch 6 letech. A nejenom v těch 6 letech, jako, že připneme a teď už teda je ta škola. A úplně zapomínáme na to, že je právě hodně rodičů, kteří mají strach, když já přece těm dětem ty informace nedám. A já říkám, ale podívejte se, co jste všechno ty děti naučili od toho prvního nádechu. Co všechno vědí a vědí to díky vám. Takže to, že tomu dítěti jsou 3, 4 nebo 6 let, tak nic neznamená. Jenom v tom prostě pokračujete a žijete a učíte se životem. A to ty děti potřebují vidět, že není škola a učení oddělení od života. A to si myslím, že nám jako hodně chybí. A že nám vlastně i chybí potom to propojování těch informací, které máme, a vlastně aplikovat je do běžného života. A vlastně ta komunikace. Protože třeba moje dcery, když jich teď někdo jako zeptá, protože už sami přednáší. Protože ta starší už sama přednáší, tak vlastně, co pro ní bylo hodně důležitý v domácím vzdělávání, tak ona právě říkala, že ten nenarušený vztah se mnou, že máme vlastně krásný vztah a že se mi může se všem svěřit. A nemusí se bát nějakého odmítnutí nebo nějaké kritiky, protože vlastně jsme spolu jako vždycky, když se něco řešilo, nebo když měla nějakou náladu, nebo prostě cokoliv, tak vlastně já jsem tam byla, mohla jsme to spolu hned řešit, nemusela vlastně čekat, až když přijde ze školy. Tak to jako musím říct, že když jsem to takhle od ní slyšela před těma lidmi, tak mi fakt vyhrkly slzy. Bylo krásné. Děkuju. Pak bych teda s dovolením přešla k dotazu diváků. Když se setkají dvě duše, dojde ke splynutí, ale rozum zabrání fyzickému tělu ve vztahu pokračovat. Co s tím? Já úplně nevím, co se představí po tím, že když se setkají dvě duše, dojde ke splynutí, ty duše splynou. Zatím ještě není fyzické splynutí. Ale protože rozum tomu tělu zabrání, aby fyzicky splynuli, jak pokračovat dál? Můžeme to eventuálně s Patrikem ukázat. Mě to bylo zajímavé. To by bylo asi zajímavé. Mám trošku pocit, že to je vlastně jako to naše setkání. Myslím, že ty duše už tam splynuly v té době. Takže Verunka počala jako Panna Maria? No. Mám pocit, že ne. Myslím, že jsem o tom nějak byl. Ne, myslím, tak jak
to vlastně úplně ten náš vztah jako začal. Tak mám pocit, že vlastně to bylo to, že při tom pohledu ty duše se tam potkaly. Nevím, jestli úplně splnili, ale vlastně každé setkání, které následně bylo i v té práci, tak bylo pro mě jiné než s kýmkoliv jiným. Ale fyzicky vlastně tam jako a můj rozum, a v té době já jsem si toho vědom, že můj rozum mi vlastně jako zakazoval, že tam mám dát... Jiné. Vždycky jeden svůj rozum. Ne, prostě jsem věděl, že to nejde, že na to nejsem připravený po všech různých stránkách. A tak možná ta zpráva může být asi jako vytrvat. Vytrvat v tom, že nevím, jaký důvod samozřejmě, proč ta těla nemohou splynout. Vždycky nějaký důvod a chce to trpělivost a pak určitě, ale zase jako řeknu, iniciativu jedné z těch duší, případně jednoho z těch těl, je to potřebné, třeba SMSky, něco podobného, kdy už dáme to tak. No, něco podobného. Hezky, tady tak romanticky začalo splnutí dvou duší a skončilo to u kafe. Nebo naopak začne to u kávy. U vína to začalo. Dotaz na Gabrielu, prosím, kdy budete hrát v Praze Anděla v mém srdci? No to ještě nevím. Teď vlastně... Tak teda v lednu. V lednu. A datum ještě sdělíme, až jej získáme tady od Lávky, kdy budeme v Praze hrát. Dobře, já jsem nevěděla, co budeme v lednu hrát, tak teď už to vím. Krát děkuji. Lednový Anděle přiletí s novými zprávami. Milí přátelé, ten náš večer se tak krásně koulí ke konci. Verunka se bude potřebovat odkulit domů. Jak se daří miminku tady na jevišti? Miminku se daří úžasně, protože od prvního momentu, co se začala hrát, tak intenzivně kopala. Ono vždycky kope, když se mu něco líbí. Takže myslím, že miminko je nadšen. Petře, kde tě vás můžeme potkat, až se vrátíš tě se Španělska? Jsi se tak jako zblížila, je to tam něčeho. Já se rád zblížím, takže určitě rád přijímám, takže možná se zblížit na ty tajemní. Vidět mě a nás vlastně můžete 19. října a 20. nebo 22. října, kdy vlastně pořádáme společně s Veronikou seminář pro ženy, muže, pro páry právě na to krásné téma, jak porozumět sobě, jak porozumět mužům, ženám a jak šít jedný vztah. To je vlastně název celodenního semináře, takže pokud máte chuť nás vidět, slyšet, strávit s námi společně celý den, tak jste určitě vítáni na Facebooku mém nebo Veroniky, tak jsme vlastně sdíleli tuto událost, takže určitě pokud vás to zajímá, tak vás moc rádi uvidíme. Pokud vás zajímá víc něco z naší kuchyně a případně z ložnice, tak určitě doražte. Vlastně bude to i jedna z posledních příležitostí, jak letos vlastně budete moc potkat mít možnost sdílet třeba nějaké své věci ze života s Veronikou. No a další asi termíny určitě jsou jiné na Facebooku. Pokud někdo z vás děláte biznis, tak 20. listopadu jsem měl velké konferenci pro podnikatele v realitách, ve financích, FinFest, tak o také určitě můžete dorazit a stačí nás sledovat. Takže budeme určitě rádi budeme dál šířit myšlenky, pokud vás něco z toho, co jsme dneska říkali, oslovili, tak samozřejmě jsem za to velmi rád a za mě moc děkuji za pozvání sem. Děkujeme, že jste přišli svou láskou a krásně jste se s námi podělili. A tak, jak jsem říkala, přátelé, ten dnešní večer měl možná pestrobarevný, tak jako bylo pestrobarevné naše představení. A když jsme tady byla řeč o těch dětech, tvá dcera přednáší, má dcera chodí na jeviště. Tak
Na rozloučenou bych si dovolila přizvat svoji dceru Sofii, svého kolegu Patrika, aby to tady s námi na závěr ukončili. Dobře, dobrý večer.
Děkujeme improvizace Sofie a Patrik. Děkujeme přátelé Veronice a Petrovi. Děkujeme vám, že jste s námi tento večer sdíleli. Už se budete chtít podílet na cestě Laxmí do Čech. Budeme vděční a těšíme se, že se uvidíme zase někdy příště. Byli jste krásné publikum. Děkujeme.